A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Měli jsme tady trošku menší technický problém u mě, takže už jakoby jede čas ve Fashion Famous. Máme Christmas party, po další době tady máme Fashion Famous. A tak trochu já jsem se musela odpojit a zase připojit skrze to, že mě to tam furt ukazovalo to Daily Rewards, kde dostáváte prachy, tak to jsem tam měla celou dobu. Jinak, Vendo, ty už něco máš jako za oblečení, nebo tak? Něco jsem si vzal, ale já se bojím toho, že to všichni budou mít na sobě. Protože to jsou jediný vánoční věci, co tam byly jako vepředu. Vepředu, jo, tak já se jdu taky podívat. No, ve VIPčku teda by the way vůbec nic není. Vůbec nic není, jo. Vánočního, myslím. Okej. Jako, je to velmi špatné, abych se přiznal. Možná tohle si nechám, ale změním mi asi boty. Co teda, si dáš? Tady mám jako, že jak kdybych byla ten... Tyjo, jak se to jmenuje? Teďko čekám, co znamená. Elf, znaky. Jako by, kdybych měla oblečení. Jo, tak ty šatíčky taky mám. Jo? Ale jak jsem si taky už změnil. To je teďka vlasy, jaký vlasy? No, vlasy to bude zajímavý. Tohle ty vlasy jsou poprvé, nebo jsem je v životě na sebe neměla. Možná nějaký vyměnili? No, to nevím. Ale jsou jakože neznámě, já jsem jako na sobě nikdy neměla a nechám si jako vyzkouším je. Samozřejmě bych si asi chtěla dát něco na hlavu. Něco vánočního? No, něco takovýho. Něco chtělo by to, no. Ale vůbec nevím, vypadá tohle jako vánočně. To mi přijde třeba až moc přehnaný. Jakože ty barvy to má, ale moc se k tomu to nehodilo. Takže to asi dáme pryč. Tohle by možná... Budiš, to nechám. To já budu nechám. Blondýna. Teďka jsem normálně momentálně jako v takovým tom červeným, kde máš ty křídla tak, tak jsem byla celá osvícená červeně, vypadala jsem velmi zajímavě. Ne. Jako, jo, tady někdo má šatičky, tak to očividně jako, neděláme vánoční. Tady nic. Ježiš, já nevím, jaký úsměv. Já jako něco mám, ale moc se mi to jako k tomu třeba nelíbí, jo. Takže jdem se kouknout do VIPčka, pokud tady najdeme třeba něco lepšího. Což si myslím, že je dost pravděpodobný. Nebo taky ne. Nebo taky ne. Máš by the way, že mám málo času? Hele, já beru prostě nějaký úsměv, který tady jako jsem našel a random a kašlu na to. Já hlavně si musím jít dát něco jako kolem sebe, nějaký blbosti, protože tohle je hezký. Nestíhám. To nemám, okolo sebe nic nemám. Já nestíhám. A dám si tohle. To mi sice vánoční není, ale je to zimní, takže by to teoreticky mohlo projít. Teoreticky. Jo, já bych to asi takhle nechala. Ten obličej hezký ladí k těm partiklům. Já žádný partikly nemám. Jako je to trošku do toho vánočního, tak uvidíme, tady vypínám hudbu. No, jakože, abych se přiznal, tak tohle bude to nejtrapnější, co teda jako když jsem mohl udělat. Myslíš, jo? Jo. A třeba to bude dobrý, si myslím. Nebo teď, taky ne. No, nebo taky ne. Tak, znám Vendu. Jinak, asi jste si všimli dlouho, Fashion Famous nebyl, protože furt s Vendou, jakoby bychom chtěli nějaký... Dvojku dávám, dvojku, není to nic vánočního, budíš ty šaty, jo, ale jednička, žádný obličej, žádný vlasy, nic. Protože jak do toho Fashion Famous nic nepřidávají, tak to je prostě takový už otravné to točit nebo to hrát vůbec, protože to tam, no přesně tak. A co to je? A tohle hezký, sice to vánoční není, ale jako ty barvy do toho seděj. To sice jo, ale vánoční, mně se to líbí, dávám 4. A pak to vyhraje. Ale možný to je, proč ne? Ne. No, Vendo. Já jsem to nestíhal. Tak já mám něco jiného teda na sobě. No, ne, já jsem to pak zkombinoval. Jo, ale to je hezký, dám ti 4. Tak děkuji. Jak jako že 4? Dobrý, už to máš 5. Já právě si teďka myslím, jsem ne. Čekala, že takový to bude chtít, nebude chtít. A Marky vypadá takhle. Teda nechci říkat, ale ty podpatky se k tomu vůbec nehodí, jak seš obří. Jsem velká elfka. Až moc vysoká. Tak samozřejmě 5 mi dal, že jo? Jo. Ne, neby. To je fajn.
taková jako ďáblice. Ne, dávám jenom dvě. Jediný to triko je jako vánočního. Pardon. Pardon. Teďka jsem výjimečně jako dost zlá, když se tak vezme, ale fakt jenom to tričko bylo. Nebo aspoň trošku jiný ty barvy. No tak tohle je hrozný. No to je hrozný. To no. Vypadá jak, nevím, radši nic nebudu říkat. Radši. No, radši. Jako měla bych jeden krásný výraz, si myslím, ale ne. Myslím si, že všichni víme. Já si tak myslím. Dobře. Možná jiný výraz, tak by to jinak jako by šlo. Je to něco na způsob jako ty dívky předtím, co měla v podstatě tohleto? Napsal, že nic nenašel k tématu, no což jako reálně jako nedívím se mu, no. No, je to pravda, moc toho tam nebylo. Právě třeba, kdyby změnil jako vůbec ten celý sortiment těch oblečení, to by bylo úplně jako super, ale bohužel za tu celou dobu, já jsem jako až třetí. Jo! Přitom vypadám lépe než ty, Vendo. Ne. Jo. Podle lidí, ne. Vidíš to? 26. To si děláte. Vlastně jsem teoreticky na čtvrtém místě. A to tady nemám nikoho z mých přátel. To je... Že by mi jako dodávali jako ty bodíky. No jo, no. Hustý. No, stála jsem. Mně se to líbilo. Řekla bych, že by se to klidně hodilo na to druhé místo. Ale nevadí. My si počkáme těch 20 sekund a uvidíme, co budeme mít za další kategorii. Teďka upřímně nevím, co nám... Jo. Prostě vestický křupaní budem. Ne? Dělám kluka. Co? No, dělám kluka, protože to si myslím, že možná bude asi lepší nebo rychlejší, než dělat holku. Já právě chci zkusit tu holku, no. Můžete mi říct, já si na sebe nemůžu nic já dát. Já taky ne. Myslím si, že tady máme buglou hru. Jakože je fakt buglou. Teoreticky, kdybychom byli jenom v tomhletom, tak by nám to jakože asi prošlo. A vypadá to, že asi jako nikdo si nemůže nic ne, dát. Ne, nikdo tady super holka si bere na sebe věci, no. Jako bere fakt se oblíká. Jo? Ježiš, a jo. Tak nic. Ok, my se jdeme teda připravit na jiný server. Připojili jsme se teda jinam a jdem to zkusit. Jo, máme teda dělat vodní příšeru. Jo. Což myslím si, že tady zrovna vodní příšera moc nejde. Ale mohla bych udělat nějakýho spíš chlapa. Vždycky děláme holku, tak se teďka trošku... budem dělat prostě chlapa jednoduše. Zajímavý. Že jo. Počkej, tě trošku chci přesedlat na něco jiného, jo. Třeba tohleto to bude dobrý. Teoreticky bychom k tomu mohli dát ještě jiný vlas. Ne, tohle ty určitě vlasy ne. Jako jiný vlasy, ať mu to trošku do, jo, tohle dobrý, jako kdyby se, jak to říct, načapířil. Chápeme se? Ne? Nevím. To ne. Já tady furt ještě vybírám, taky nevím, no. Jo. Já vůbec nevím. Ježiš, teďka absolutně nevím, kde je ta ploutev, kterou mají holky. To ti nepovím. To já no, taky U holek normálně. Jo. Tam vzadu? Nebo jinde? Asi jo. No. Vidíme, jo, šaty, jo, tamhle to je. Uděláme chlapa, krásný, jo. Tady vezmeme, budeme v zelený. Ne, zelenou dělat nebudem. Uděláme trošku černou si vezmeme. Ne, to se mi taky nelíbí. Já se přiznám, že fakt nevím, co mám dělat. Protože tady nejsou trošku jako i třeba jiný barvy, než oranžovej budu. Ale je blbý, že jakoby mám furt ten vršek. Jo, to je trošku jako špatný. Takže se jdem podívat, ale tady je vlastně zvolitelný, že můžu být vlastně nahatej. Takže jsem nahatej a jsem kluk, takže obličej ten je důležitý. Možná asi nejvíc na tom celém panáčkovi. Takže jdem vyprat nějakýho klučičí. Třeba je škoda, že třeba ty klučičí ksichty tady tolik nejsou. To je možná jako ochuzený. Počkej, já furt nevím. Já taky ne. Já mám trauma. Ty máš trauma, jo? Já fakt nevím. Počkej, to dáme třeba... Taková jako nebezpečná ryba bych to asi jako viděla. Ale i tak bych si chtěla ještě dát nějaký třeba parohy třeba tady, jak tady jsou. Dát tyhle ty... Dobře, tak už toho mám asi na hlavě moc...
Braille, ne, to je úplně zbytečný. Počkej, tak já asi už mám něco, no. Já vůbec nevím. Jako, co bych třeba chtěla, tak by bylo jako trojzubec třeba, nebo tak, ale vezmu si... Trojzubec. Růžovou bílovskou, nebo tu... hulku. Jo, to já si taky beru, no. Ale to jako co dál, to jako asi ne. Toto je fakt blbý téma, no. Ale to je možná blbější téma, než to předtím. Jo. Sakra, proč to mám hodně na té hlavě, ale strašně bych si chtěla dát něco na tu hlavu. Hlad máme už jenom 6 sekund, myslím si, že nic lepšího bychom asi neudělali, co se týče kluka, u holky bych měla asi ještě pod prdu, jiný vlasy, že jo. Já třeba pod prdu nemám. Jo, tož takhle, jo. Jo. Dobře, to radši, no nic, radši. Uvidíme teda, jak na tom budem, třeba na tom budem líp než předtím, což je malá šance, ale třeba jo. Uvidíš až to, až, no, až mě uvidíš. Až půjdu jako na řadu, že jo. No. Dobře, pěkná vodní přtišera. To jo, spíš vypadá, že... Jak kdyby to byla takový ten potapič. Ale to není vodní, takže to neuznáváme. Jinak k vodě by to šlo, ale ne vodní. Uvidíme, co bude teďka. Nic, to je taky dost originální. No jo, fuj. Tak to taky není tak vodní. Tak samo o sobě je to hrozný kentus. Zajímavý, jak se jí mění ty vlasy. Jestli jste viděl taky. Nevím. Jaký měla vlasy? Nevím už. Aha. Co to... Tak tohle vypadá hustě. Vidíte, na co jsem zapomněla? Zbarvení kůže. Na to se nikdy nes... Ale tohle se mi líbí upřímně. Mně teda ne. Ne jo. Tohle vidím jako vodní příšeru, teda krom těch křídel. Ale třeba to je prostě takový ten mutant, který je jak ve vodě, tak i ve vzduchu. Tohle je takový utrápený. Jo. To je takový jakože... já už nechci být ve vodě. Ale je to hezký. Je to hezký, musí se nechat. Teď jsem si vzpomněl, já nevím, jestli jsem dal obličej. Budem doufat, že jo. Co to je? Tohle opět není k tématu, takže hold smula má jenom jednu hvězdičku. Může... A ty doufej, že máš teda ten obličej. Já doufám. Prosím. No to... Maky zvívá. Dlouho se nezvívá. Krom těch očí, tak by to šlo, takže tam mám trojku. Strhávám body za oči. Prej, Ariel. No taková hnusná Ariel. Ariel není namalovaná, takže smůla. Ježiš. A nemá fialovou, nebo má fialovou, nevím. Venda. Tak, teď jsem já. Máš obličej? Ne. Jsi takový ten... spíš jako takový ten playboy s těma dlouhýma vlasama a... Chápeme se. Jo. Ale viděla jsi, romantický... že nemám tu pod prdu. Ne, jsi chlap. Ne, já byl holka. Já jsem takovej dost divnej. Velmi zajímavé. Trošku jsem chtěla zapojit jiné barvy, než většinou dávám. Takže to byla zelená a oranžová. A celkem to k sobě sedělo. Tak tady máme hezkou. Jo, to je hezký. Tato hezká. Teďka upřímně nevím, kolik jsem ti dala hvězdiček. No, lidi napište do komentářů, kolik mi Malky nadala hvězdiček, protože jsi mi dala méně jak 5, tak si to příští na ní smlsnu. Fakt nevím. Vůbec nevím. Dostaneš příště 1. Ani jeden tam nejsme. Ani jeden tam nejsme, takže vůbec jako nevadí. Ale tohle to si myslím, že určitě neměla vyhrát, jo. Buď tahleta, nebo tahleta. To mi přijde dost originální. Ok, já jsem 7. a Venda je 4. a 5. No. 4. a 5? Ne, ještě 4. Ale jenom o jeden bod. To nevím, takže je to napsáno, že jsem 4. Dobře, není to takový rozdíl. Takže si dáme ještě jednu hru. Počkáme si těch 30 sekund a uvidíme, co bude dál. Máme tady další kolo, tak uvidíme tentokrát, jestli si teda bude moc něco vzít na sebe. Já tam furt nic nemám. Aha, já zase nemůžu nic dát na sebe. Lidi, teďka si říkám, že na to asi kašleme. Teďka jste mohli vidět, že už chci se odpojit, protože Vendovi se to nenačetlo, má tam stále oponu a já nemůžu na sebe nic dávat, což vidím, že většina lidí tamhle holčina, jo. Ale necháme to na někdy příště, prostě hold ten Fashion Famous hodně spadnul, co se dá dělat.
Doufám, že se vám aspoň líbilo tohle, je to sice krátký, ale vám to bude stačit. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.